Čau, tady Scholar Biker. Zdravím vás v mém novém playlistu Bike Service, kterým se dozvíte, jak se starat nebo jak opravit svůj bike. V prvních videích se budu zabývat nebo budeme rozebírat základní komponenty, jako jsou například pedály nebo gripy a později se budeme zabývat i složitějšími věcmi, jako je například zadní čep, utlumiče nebo i náboje. Průběh videí bude rozdělen na dvě poloviny. První polovina videa bude jednoduché a stručné vysvětlení, jak rozebrat danou věc a jak ji dát zpátky, a v druhé polovině videa bych rozebral přesné a danou věc, jak to funguje a jak mít špičkově to nastaveno. Tak jo, doufám, že vás tento playlist bude bavit a pojďme se vrhnout na první video bike servisu. Zatím čau.